Já vás vítám na tiskové konferenci po utkání třetího kola z druhé části a jedné kooperativa NBL, Mezigorská Praha, BC Geosan Kolín. Nejprve poprosím o zhodnocení toho dnešního utkání trenéra hostí, pana Benečka. Gratuluju ještě. Musím říct, že se těch hodnotí to utkání, hlavně jako v tom našem výkonu útoku, kde jsme velmi špatně odehráli. Už 6. nebo 7. zápas za sebou máme velmi špatnou střelbu. Dluhy je vzdálenosti. Člověk, třeba dneska je to bylo, já nevím, 16%. Dal jsme jenom dvě. Minulý zápas v Pardubicama bylo je 17-1, dal jsme jenom jednu. A jako tí hráči z 5 minut se hrozně trápí a nemohu trefit. Když se tomu přidá špatný doskok dneska pod naším košem, a samozřejmě, že jsme nedokázali brán Bohačíka, který dal 33 bodů, nehrál výborný zápas, tak ten výsledek ani skoro nemohl být ani lepší. Máme obrovský problém u toho, obrovský problém s příhodem, nechci říct na výhodu rozehráč, ale rozehráč přijde, jako ten tým ještě nezačal spolu pracovat v útoku a věřím tomu, že to bude ofa, že se to nějak povede. Tak gratuluju ještě jednou hezká opravdu, že hráli skvělý zápas, otočili se všechny hráči a velmi zaskutečně vyhrál. Díky. Děkujeme, poprosím trenéra domácího pana Alovejče o zhodnocení utkání. What I can say that we played one of the best games, that was one of our best performance. Nevím, co více k tomu dodat, co říci, my jsme určitě odehráli jedno z našich nejlepších utkání, předvedli jsme jedno z našich nejlepších představení. Colin Scholl tonight and they play a little bit, you know, worse, but this team, you know, anyway, coach Helve and the players, everyone we have problems, but to playoffs is still enough time that we all, you know, lift. These are our players. Colin byl dneska něco horší, ale v tom dlouhodobém horizontu rozhodně není moc co řešit a playoff je ještě daleko, určitě se to vednou, každý má nějaké své aktuální trápení. Happy and satisfied with the team when I was talking locker room, when we have these problems, to be more focused on this and we really done great job in the second half. Defense was almost perfect. I have nothing to say. No. And in offense we play as a team, and we said that almost all players have numbers. No. And this is for me important. Já jsem to říkal hráčům už v šatně a zopakuju to znova. Já jsem byl určitě spokojený s tou obranou v druhém poločase. Když se podíváme na ta čísla, nemůžu být jinak než spokojený a to se samozřejmě přeneslo i do útoku, protože když se podíváte, tak téměř všichni nezakončili a to svědčí o tom týmovém pojetí v útoku. And everybody know that I don't like to talk about, you know, players like names, but this game I have to talk about Bohaček, because tonight he was a real leader and others, 10 teammates, they just follow. This is what I want from him, you know. And for me the same of this game is the most important. Nedělám to příliš často, ale dnes udělám výjimku. Nedat hovořím jednotlivě o jednotlivých hráčích, ale dnes se rozhodně musím mluvit o Jaromíru Bohačíkovi, který dnes byl ten lídr, což po něm dlouhodobě chceme a ostatní hráči ho prostě následovali a tak by to mělo být. So the MVP of the game is